všichni, já jsem Zuzka a dneska jsem tady z Wendy, ahoj. A dneska mě bude Wendy učit gymnastiku, takže jsem na to dost zvědavá. Já sice do gymnastiky chodím, ale zatím jsem toho moc nepochytila, takže se o něco aspoň pokusíme. To zvládnem. Jo. Jo. Ale teď se nejdřív musíme převlíct do něčeho, v čem se bude dát gymnastičit. Ano, tak. Takže. Za chvilku. To by šlo. Jo? Jdeme na to. Tak jo. Čím začneme, trenérko? Já bych začala rozcvičkou. Tak jo. Tak jo, jdeme na to. Takže začneme hlavou a to teda začneme takhle kroužit. Fuj, na druhou stranu. Proč to nestíhám? Teďka dáme jednu ruku takhle. Potom druhou. Teďka uděláme ruce. Takže jednu ruku takhle. Druhou. Teďka takhle, za lopatkama. Druhou ruku. Výborně. Teďka uděláme kroužky zápěstí. Na druhou stranu. Loktama. Na druhou stranu. A jaká celé ruce? Potom co nejsi v záběru. Tak dobře. Teďka celé ruce. O, ježišmarj. To nejde ale dozadu. Na druhou stranu. Dopředu. O, to nesnášela svoji česky. A teďka obě ruce. A teďka ruce každá na druhou. Každá. Ale jako na druhou stranu. Tak to jsem taky nikdy. Že? Tak, dobrý, to bychom měli. Jdeme na trup. Dámo. Tak. Výborně. To uděláme. Stoleček. Jo, nejdejka uděláme úklony. Takhle. A dolů. A na druhou stranu. Stoleček. Ne. Stoleček se na druhou stranu nedělá. Dobře. A dolů. Výborně, a nejdejka uděláme nohy. Takže začneme kopníkama. Kolena. Celou nohu. A to mě dvě, než to dvě. Druhá noha. Oleno. Snaž se. A celá noha. Mě to lupa. Dobrý. Teďka jsem si mohla řekla bych. Umím gymnastiku, vidíš? Na cviky. Jde mi na to. A jak seš na tom s hvězdou? Za mě celkem dobrý. Jo? Nevím. Chceš na mě ukázat? Asi budu muset. Tak. No, ale dobrá, hele. Dej ti to. Dobře. Na to. Tak teď mi ukaž ty. Dobře, no. Abych tě neohrozila. No, tak já ti teďka tu hvězdu naučím. Dobře. Rok po kroku. Dobře. Můžeme začít. Dobře. Tak já ti teďka ukážu zpomalenou hvězdu. Dobře. A pak ti ukážu, v čem děláš chybu. Dobře. No, tvůj problém je to, že máš pokrčený kolena. Nesmíš se bát je natáhnout. To. Tak já to zkusím. To je problém hodně lidí, že nedokážu hvězdu udělat s nataženýma nohama. Dobře. No vidíš, stačí trochu cviku a máš to.
Super. Ano. Tak ještě jednou. Dobře. Tak ještě jednou. Ano. No vidíš, stačí, když to budeš nějakou dobu trénovat a máš to. Takže teď vám ukážeme, jak hvězda má vypadat a jak nemá vypadat. Dobře, jdeme na to. Na co se vrhneme teď? Zkusíme provaz. Nebo šňůru. To je to samý. Jo? Mhm. Takže teď se můžete kouknout, jak se to dělá. Nebo jak prostě to vypadá. Tak. Super. Můžeš mě ukázat teďka svůj výkon ty? Aha, super. No ale jakože... Tak záležím, jak často bys to dělala. Myslím, že dá klidně naučit. A ukážeš nám nějaký jednoduše, co mám zkoušet? Mhm. Takže, hodně pomáhá, když se umíš dotknout rukama zemi, jo? Tak to neumím, super. Jakože hodně se mě přitáhnout k těm k nohám. Když to můžeš zkoušet třeba i takhle, že se sedneš. Jo. Nebo tohle. Na obě nohy jsem nevěřím. Taky tohle. Au. Na druhou nohu. Jo. A takový věci, co se týče tady těch. Takže tohle, kdybych opakovala každý den, tak se třeba... Ano, asi by to nějakým způsobem šlo. Řekla bych jí, že ještě pomáhá tady tohle. Tohle. Dobře, takže kdybyste se chtěli naučit šňůru, vidíte, co máte dělat. Takže na co se vrhneme teď? Zkusíme most. Dobře. Tak ten mě podle mě celkem jde, ale... Určitě vždycky se dá něco zlepšovat, jo. Takže teď nám tady zde slečna ukáže, jak by to mělo vypadat. Ano, já vám ukážu asi normálně z lehu, že? Jo. Zase to zkoušet nebo? Takhle by to mělo vypadat. A teď to zkusím já. To bude horší. Takže. Uj, au. Tak to zlepšíme. Takže myslím, že by se dalo zlepšit to, že bys se mohla naučit jakoby se víc prohnout, abys měla ruce a nohy blíž k sobě. A pak teda jakože řekla bych, že by se dalo naučit, abys líp jakoby do toho se vracá do lehu. Myslím, že to jak se zvracá přes ty kolena je takový. Takhle lehnete. Máte pokučený kolena. Mm-hmm. Dáte takhle ruce. A takhle se zvednete. A pohledajte se vidět nohy co nejblíž k rukám. Dobře, takže nohy co nejblíž k rukám. A pak teda normálně si vracíš. Dobře. Rychličko. No tak rozhodně lepší než předtím. Myslím, že je jako dobrý. No a i ten sestup byl docela dobrý. Já myslím, že super. I got my head out the sunroof. I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. Takže viděli jste můj výkon a teď mě tady slečna ohodnotí od 1 do 10. Takže co se týče hvězdy, tak bych dala takových 7. Myslím, že by se na tom dalo, nebo 7,5. Myslím, že by se na tom dalo ještě docela zlepšovat, co se týče těch nohou nebo dopadů. Dobře. Co se týče provazu,
tak bych řekla, že bys mohla víc pracovat na tom, abys to víc roztáhla a pokud se ten provaz chceš teda naučit, tak víc jakoby takže cvičit, ty cviky, které jsem ti ukazovala. A co se týče mostu, tak myslím, že super. Myslím, že se na tom dá spoustu zlepšovat, i u mě samozřejmě. A jakmile ho později budeš třeba líp u mě, tak můžeš zkoušet i most, kde stoje a takový jako různý mostový. Dobře, takže jste viděli. To by bylo pro dnešní gymnastické video všechno. Doufám, že se vám líbilo a doufám, že pro vás něčem bylo i užitečné snad. A ahoj u příštího videa. I got my head out this song.